Více zeleně, odpočinkové zóny a vhodnější regulovaná doprava. I tak by mohlo vypadat náměstí Míru v Rožnově pod Radhoštěm, které se nachází hned u centra. To náměstí je ve své původní podobě už několik desítek let a v podstatě neodpovídá standardům dnešní především bezpečně dopravní situace v Rožnově pod Radhoštěm. Jedna je otázka parkovacích míst, druhá je otázka průjezdnosti. Jsou tady jednosměrky, u kterých zvažujeme, zda neudělat obousměrný provoz na konkrétních příjezdových komunikacích na náměstí Míru. No a pak také výhledové záležitosti pro řidiče, protože tady je v podstatě zeleň, která do značné míry stěžuje výhled řidičům při výjezdu z náměstí nebo na náměstí Míru, a i to je jeden z prvků a jeden z bodů, které chceme změnit. K budoucí podobě se mohou vyjádřit také občané. Prostudovat si mohou už zpracovanou studii, kterou je možné najít na webových stránkách rožnov.cz. Občané Rožnova i zájemci z okolních měst, pokud se chtějí k této studii vyjádřit a podat své připomínky, tak si je mohou na webových stránkách prostudovat, popřípadě se s ní seznámit přímo v té tištěné podobě na odboru investic a rozvoje městského úřadu v Rožnově pod Radhoštěm. Ten termín se pomalinku krátí, je stanoven k 1. říjnu letošního roku. Do té doby mohou občané podávat své připomínky. Samozřejmě poté zasedne odborná skupina, která se bude skládat nejen z pracovníků odboru rozvoje investic městského úřadu, ale také odborníků na stavební situaci, na dopravní bezpečnostní řešení policie České republiky, aby zpracovala a případně zapracovala jednotlivé připomínky. Pokud se podaří získat dotaci, začít se samotnou rekonstrukcí by mohla radnice už příští léto.